Dámy a pánové, masakr dneska, šťastný den, prostě úplná paráda, hele. Máme páteček úplně super a dnes mi něco právě skončilo. Právě dnes mi to skončilo a jsem za to mega šťastný, hele. Dokázal jsem to, je to prostě bomba. My aim name DJ God. Takže dneska večer si uvidíme Far Cry 6, přijďte na stream, zatím čau. Nečem na mě, je mi to úplně jedno.